Vítejte v NFO, vašem předním zdroji prémiového rybího tuku a vitamínů, hrdě vyráběném v Norsku. Náš příběh začíná v zemi známé svou bohatou historií výroby rybího oleje, což je tradice, která je hluboce zakořeněna v norské kultuře a zkušenostech. Nedotčené vody Norska nám poskytly ty nejlepší suroviny a zajistili, že každá kapka našeho rybího oleje si zachová svou přirozenou dobrotu a sílu. V NFO je kvalita jádrem všeho, co děláme. Snažíme se dodávat pouze produkty nejvyšší kvality, takže naše procesy zahrnují přísný výzkum a vývoj a přísné testování. Náš tým odborníků neustále inovuje a zajišťuje, že naše produkty splňují nejvyšší standardy čistoty a účinnosti. Každá šarže rybího oleje je přísně testována, aby bylo zajištěno, že neobsahuje kontaminanty a je bohatá na esenciální omega-3, mastné kyseliny. Přesná výroba je dalším základním kamenem našeho podnikání. Naše moderní výrobní zařízení jsou vybavena nejmodernější technologií, což nám umožňuje zachovat integritu našich ingrediencí od začátku do konce. Tato přesnost se vztahuje i na naše balicí a balicí zařízení světové třídy, kde je každá láhev pečlivě uzavřena, aby byla zachována čerstvost a zabránilo se oxidaci. Naše strategická poloha v blízkosti moře minimalizuje dobu mezi sklizní a zpracováním a zajišťuje, že náš olej z trestčích jater zůstane čerstvý a účinný. Udržením nízké úrovně oxidace jsme schopni poskytnout produkt, který je nejen účinný, ale také neuvěřitelně čistý. NFO je důkazem dokonalosti, která pochází z kombinace tradice s inovací. Náš závazek kvality, přesnosti a udržitelnosti zajišťuje, že získáte ten nejlepší rybí olej a vitamíny. Děkujeme, že jste si vybrali NFO, kde se norské dědictví setkává s moderní vědou, aby vám přineslo to nejlepší, co příroda může nabídnout.